O jistém pražském mostu jsme tu měli 4 videa. Recenzi mostu, rozhovor o mostu, závod přes něj, bez něj a jeho vnitřnosti. A je tady další video z Libeňského mostu, tentokrát tedy recenze zastávky. V nějakém okruhu 500 metrů od zastávky nalezneme autoservis a kovošrot. A aby toho tady s auty nebylo málo, tak je tu i autobazar. Kromě těchto možná, nebo spíš určitě odpudivých míst, zde také nalezneme 3 slepá ramna Vltavy a nové krásné moderní budovy, kterých by tu prý mělo být ještě víc. V nějaké pomyslné výseči mezi Libeňským mostem a Vodstářovou ulicí nalezneme golfové hřiště a několik stezek. Když půjdeme dále tímto směrem, dostaneme se na Palmovku a když půjdeme zpátky k zastávce, přejdeme po mostě nad Vodstářovou ulicí. Kousek jižněji od skladu nalezneme Kaufland a sběrný dvůr a kdybychom šli touto ulicí dál, dostaneme se na Invalidovnu. Tak i přes místy odporné okolí je zastávka docela v dobrém stavu. Tím myslím, že z ní není skládka. No. A zde můžeme vidět lavičku, kterou nikdo nepoužívá. Teda kromě mého kameramana. Na to, že je zastávka uprostřed silnice, mě překvapuje, že sem nevedou žádné přechody, takže se sem v podstatě nemáme jak dostat. Tohle je celkem nedomyšlené. Jako jo, chápu, že je na znamení, ale i taky využívá hodně lidí, když je první na této straně Vltavy ve směru od Manin a když zde jezdí 4 linky, konkrétně 1, 6, 14 a 25. Vžum! Nějak nevím, co k tomu všemu říct. Nudné a zarostlé okolí. Nástupní ostrůvky bez přechodu. A to nemluvím o stavu Libeňského mostu. Takovéto zastávce mohu udělit maximálně tolik procent, kolik tu je zdilinek. Takže 1, 2, 3, 4. No dobře, tak ze soucitu dávám 22% a doufám, že se to tu zlepší.